Bábkové divadlo v Žiline pripravuje už druhú premiéru inscenácie v sezóne 2022 až 2023. Repertoár herci ozvláštnili titulom, ktorý výrazne pracuje s informáciami. Inscenácia s názvom A ako Antarktída zozbierala rozumy z mnohých encyklopédií a dokumentárnych filmov. Tak tento námět není z mojej hlavy. Přišel jsem vlastně na něj, když jsem si přečetl knížku od Davida Bema, která se jmenuje vlastně stejně, jako se bude jmenovat naše představení, který vzniká na motivy jeho knížky A jako Antarktida. A vlastně na základě téhletý encyklopedie jsem byl inspirován tím, jak se vlastně na Antarktidu, jakožto na kontinent, dívá z mnoha úhlu pohledu. A že vlastně na Antarktidě, jakožto na jakoby příkladu, je schopný pojmenovat spoustu globálních témat. Budete tam moc vidět vlastně projekci, budete tam moc vidět live cinema, budete tam moc vidět puppet cinema. Live cinema, abych vysvětlil, tak to je takový jako divadelní princip, při kterým se vlastně snímá živá herecká akce na jevišti, která se potom přenáší na projekční plátna. A puppet cinema je vlastně obdobný princip, akorát vlastně vstažený na loutkové divadlo, kdy jsou vlastně jakoby malé loutky zvětší na velké plátno. Tak vlastně s těmito principy pracujeme, protože vlastně pracujeme s rámcem výroby dokumentu o Antarktidě, který jako probíhá během celého toho představení, během celé té inscenace. Obecně nerad dělám představení, které by měly jednu hlavní myšlenku, které by měly jedno nějaké hlavní poučení, jakoby, že tohle to je téma a tohle to si divák z toho má vzít. Že vždycky se snažím jakoby pohybovat se po nějaké širší krajině a divák na základě vlastně nějakých inputů, který mu nabídnu, tak by si měl jakoby poskládat nějakou jako svoji vlastní interpretaci. A my se vlastně tady skrze to představení snažíme nějakým způsobem tomu malému divákovi zprostředkovat a podobný zážitek, který já jsem měl, když jsem si četl knížku, a vlastně to, co by si měl odníst, tak to je jako zájem o svět okolo, o zájem o svět kolem sebe, jako touhu poznávat a mít radost z poznávání světa. To je asi pro mě to nejdůležitější. Kdyby to takhle fungovalo, tak jsem spokojený. Inscenácia pracuje s formou lexikónu, abecedným usporiadaním a jej poslaním je odovzdať detskému divákovi vo veku od 7 rokov tie najzaujímavejšie informácie z prostredia Antarktídy, ale i zákonov prírody. Pána režiséra Jakuba Maximova sme oslovili na základe výsledkov, ktoré dosiahol naprieč kamennými bábkovými divadlami na Slovensku. Jakub Maximov spolupracoval s Bratislavským bábkovým divadlom, ale aj so starým divadlom Karola Spišáka v Nitre, kde vytvoril veľmi zaujímavé inscenácie s princípmi bábkového divadla a live cinema, ktoré vám už opisoval. Vyhodnotili sme, že takáto spolupráca by mohla byť veľmi zaujímavá, najmä pre žilinských divákov diváčky. Jakub Maximov spolupracuje v tandeme so scenografkou Olgou Zjebinskou a s hudobníkom Lazarom Noukovou. Premiéra inscenácie s názvom A ako Antarktída sa uskutoční 24. februára v sále Bábkového divadla v Žiline.